Dneska to je zase nový telefon, protože se mi ten starý nějak zasek foťák, tam musím nějak to restartovat do továrního nastavení, nebo co. Tak se aspoň můžete podívat, jak ten disk u nás sníží. Zdar, tady Staroida, vítám u pondělního videa, už jsme se dlouho neviděli. Dneska mám takový speciální video, děkuju Pavlu Novákovi z Tigurovi za téma, protože on v pátek měl stream, kde jsem teda bohužel se nemohl účastnit, protože jsem se musel jít vyspat brzo, kde měl takovou jako hlášku o tom, že volby jsou strašně jakoby pragmatická věc a racionální a že se nemá volit srdcem, že prostě volba srdcem tam nemá místo a že to je přísně pragmatická věc. Takže o tomhle chci dneska polemizovat. Začnu trošku jakoby, ale od boku, i když se to k tomu váže. A vyvrcholím až úplně... A ukončím to tou hlavní myšlenkou, protože myslím, že volit srdcem má smysl a je to lepší, než volit rozumem. A jakoby pragmaticky, rozumem asi volit srdcem. Tak jo, tak jdem na to. Jak už jsem říkal, tak točím na nový telefon, takže zvuk bude trošku horší, ale zase nepojedu tak rychle, protože už je tady všude na sněží, no, už začala pořádně zima, je tady u nás v nížinách, takže už se to nedá krosit a budu jezdit opatrně. Dobře, už si nepamatuju, jak se v této trase jezdí v zimě, takže jako vím, kde jsou ty rizikové místa, ale pojedu o to pomalejc. Tak, jedna věc, co ještě Pavel říkal totiž na tom streamu, je to, že jsem se já rozplýval, Staroida, nad tím, jak Topolánek vychválil Fischera, když se ho ptali, koho by podpořil třeba v tom druhém kole volby, a on tak jako dost sugestivně řekl, bylo to v minulém videu na začátku, že si všech kandidátů mu přijde nejlepší a nejvíc kompetentní a nejvíc zkušený právě Pavel Fischer. A on ten Pavel Fischer se ještě zvedl, jo, a ještě si podali ruce a tak, jo. Takže hned se objevily komentáře, že to byl polibek smrti a co jako tak. Ty lidi, co podporují Fischera, jsou z toho, jakoby, obecně mají radost. Čili to jsem já. Že prostě, jakoby to takhle ukázal, že jo. No a hned to Pavel komentoval, že prostě z toho se vůbec neradujte, to bylo čistě úplně kalkul, chladnej, pragmatický. Protože on si prostě vybral jednoho z těch kandidátů, co nemají šanci. Protože jediný, o kom se dá uvažovat, jak to říkají všichni novináři a všichni prostě ty pragmatický, analytický, rozumový, politologové a tak, že prostě ve hře je jenom Zeman, Drahoš, Horáček a Topolánek. A všichni ostatní nemají šanci, tak proto Topolánek řekl jednoho z těch, protože mohl říct klidně Hilšera, Haniga, koho chtěl, že to bylo jedno, tak on si to takhle vybral. Tak to bych rád komentoval. Za prvý si nemyslím, že to... Jo, jakoby jo, byl to kalkul, to jo, ale ne z tohohle důvodu. Byl to důvod z toho, že Topolánek ví, že je kontroverzní a že nebude mít prostě tolik hlasů. Jeho cílem je dostat se do druhého kola, což potvrdili Pavel, že si to myslí. Že to je dobrý kontrast, já takhle tmavé, za mnou bílo, to se mi líbí. Chce se dostat do druhého kola. A metoda, jak se dostat do druhého kola, když jsem kontroverzní kandidát, je, aby všichni ostatní dostali relativně málo procent. Aby mu stačilo, já nevím, třeba 15%, aby se tam dostal. To znamená, on hlavně musí oslabit Drahouše a Horáčka. Takže proto zvolil Pavla Fischera, řekl, třeba, pokud to nebylo opravdu jako přímý gesto, podle mě tak napůl. Protože Pavel Fischer z těch všech ostatních má největší šanci jakoby ty procenta získat. Proto to je taková pozitivní zpráva pro nás srdcaře. Jo, že prostě on z těch všech vidí, že tenhle má největší jakoby sílu sebrat hlasy Horáčkovi a Drahošovi, že jo? A tím vlastně posílí sám sebe. Takže na jednu stranu je to kalkul ze strany Topolánka, a na druhou stranu je to prostě, jakoby je to dvoustečná zbraň, jo? Může to naopak pomoct i tomu Fischerovi, tímhletím. Ale to se všechno uvidí. Tak to bylo pro na rozehřátí. Je to přímo krátká, krásná ukázka toho kalkulu a toho pragmatického rozhodování těch voleb, i když tady se pragmaticky a kalkuloval, rozhodnul ten samotný kandidát a ne ty voliči. Tak jdem dál.
Takže podle Pavla mají, jsou ty volby jakoby pragmatická věc, má se volit tím rozumem a ne srdcem. Mně se líbí hodně to slovo pragmatický, jo, protože volit rozumem, když řekneš, že volíš srdcem a rozumem, ten rozum tam je zapojený vždycky, jo. A i lidi, co jakoby tím rozumem úplně neoplývají, jo, jsou takový jako jednodušší třeba, tak stejně jakoby volej rozumově, ale v rámci toho svýho jakoby schopností a tak, jo, že to volit srdcem je, to je, může být úplně takový jako spontánní, bez přemýšlení, ale ne, to přemýšlení tam je vždycky. Proto se mi líbí to slovo pragmatický, jo, že si volit jako pragmaticky. No ale tady právě v této části chci říct, že jakoby to rozhodně není pravidlo, jo, Pavel tam zapomněl říct podle mého názoru, imho, kdyby řekl, tak bych byl úplně spokojený, jo, ale on to tak položil, že to je prostě jasný pro všechny, všichni se tak mají chovat. Ale prostě nejenom, že to je jeho, jakoby, názor, ale podle mě to je i jeho jako zbožný přání, jo, že by se takhle mělo volit, protože já mám pocit, že tohle už, jestli to někdy platilo, tak teď už to neplatí, stačí se podívat, jak dopadly teďka volby, že jo, parlamentní. Jo, když si projdu všechny ty strany, tak mám pocit, že ta volba srdcem tam jakoby byla mnohem víc znát, než volba nějaká pragmatická. Ano, Babiš. Ten podle mě se dá volit jenom srdcem. Jako, samozřejmě ho volej, já nevím, vysokoškoláci všichni, ale prostě co jsem slyšel lidi, co volili Babiše, jo, teďka o víkendu jsem se bavil s kámošem, tak prostě to jsou takový jako názory typu právě toho, kdy, že ty ostatní taky kradou, tak to by on nekrát, nebo tak jako co, takovýhle odklánění těch argumentů, jo, to je prostě úplně iracionální chování, jo, nebo že všichni po něm jdou, tak on si to nezaslouží, jo, a že by měl dostat šanci, to jsou prostě úplně takový neracionální důvody. Jo, a pragmatický, jako pragmatická volba Babiše taky není, protože bylo jasný, že jako vyhraje. A pragmatická volba je taktická, že jo, ale volit Babiše není taktika. Takže Babiš byl zvolený srdcem. Jo. Na druhém místě, to je právě dobrý příklad, je ODSka. A tam si myslím, že tam bylo toho pragmatismu jako nejvíc. Jo, že ODSku volili hodně lidi, co chtěli teda volit proti Babišovi. A řekli si, jo, ta ODSka má asi největší šance, tak pojďme zvolit ODSku, aby měli silný hlas. Jo. Ale asi tam taky byli srdcaři, jo, jako... I ten Pavel, jako, je prostě ODSák, jako srdcem. A úplně krásně přehlíží všechny, jakoby, kauzy a problémy těch předchozích vlád. I Topolánka prostě teď, ne, on přehlíží, ví o nich, ale prostě ví, že ta politika je holcinstvo. Nelíbilo se mu moje video o kauze Naďová, jo, protože prostě se to prostě tak jakoby šťourá do těch otevřených ran tý ODSky, ale i tak je prostě bude vždycky volit. Takže zase volba srdcem, no. Piráti. Jestli Piráti nejsou volba srdcem, tak čím? Tam bylo hodně těch prvovoličů mladých. SPD taky, teď. SPD se nedá volit jinak než srdcem. Jo, to nezvolíš jako pragmaticky, nebo racionálně jako... Možná tam ten rozum je, ale jakože kdo jiný nás zachrání před tím muslimama než Okamura. Tak to je taková jako rozumová, jakoby logická úvaha, ale je úplně nesmyslná. Pak další strany tam už to bude zas podobný, anebo dobrá je volba starostů, když skočím až úplně nakonec. Jo, protože ty taky byly zvolený srdcem, jo, ty nemohl nikdo volit jako pragmaticky, protože ve průzkumech měli prostě pod těch 5%, jo, a fakt to lidi volili tím, kvůli tomu étosu, kvůli těm ideálům a volili to zase tím srdcem, a nevolili pragmaticky prostě starosty. A to platí podle mě i pro tu topku. Možná velká pragmatická volba je u lidovců, a ta jim zase nevyšla. Jo, tím jsem chtěl říct, jo, že vlastně ty srdcaři spíš byli úspěšnější v těch volbách než ty pragmatici, jo, proto to ANO a SPD a Piráti, jo, a pragmatici dobře ODS, třeba jsem trochu jim přiznal, jo, nebo třeba potom je ty lidovci, je pragmatická volba. Možná i ty ČSSD jsou pragmatická volba a ne srdcová, jo, protože tam to srdce úplně zmizelo, koule, všechno je pryč, jo. Tam už bylo jenom co? Je nějaký ten pragmatismus, jako jdem volit silnou stranu, jako nebo tu zavedenou, nevím. Jo. Takže podle mě pragmatismus v těchto těch volbách dostal pěkně na prdel. A i se to podle mě projevuje tím průzkumama, jo? Protože průzkumy předvolební jsou taky jakoby dělaný pragmaticky, racionálně, podle nějakých modelů. Je to prostě ten starý svět a pak prostě vyjdou volby a vyjdou úplně jinak, než bylo v těch průzkumech. Jo? Protože prostě lidi nevolej podle průzkumu, nevolej
podle pragmaticky, jo, protože pragmaticky typicky volíš zase podle průzkumu, že vidíš, že má někdo nějaký šance, tak mu hodím hlas. A tady v těch prezidentských volbách teď? Že by se měl volit Drahoš, protože bude nejsilnější proti Zemanovi, jo. Nebo že by se měl volit Topolánek, protože ten jedinej dokáže srovnat Babiše a jakoby může sebrat i Zemanovi hlasy, protože prostě jsou to podobný styl politiků. Ty vole, se bude co slyšet v tomhle videu. To je škoda, taky dobrý video. A fakt se mi líbí, jak je tady bílo, tak na všude kola. No já pak natočím někdy video, proč nemám rád zimu, ale má, jsou tam i jsou věci, které se mi líbí na tý zimě. Tak jo, kecama, utínám druhou část a přejdem na tu třetí. Proč tím srdcem volit? Jo, já si myslím, že to je prostě fakt správně, že to je ta správná cesta. Jo. Protože, já nevím, já jsem to nepřipravoval, jo. Ale jakoby ty myšlenky kolem toho mám, tak první, co mě napadlo. Pragmaticky se dá, podle mě dá volit, pragmaticky rozhodovat. Já nevím, třeba když jsem manažer, že jo, nebo takhle v řízení lidí, nebo prostě ve firmě a tak, se dá pragmaticky rozhodovat, protože typicky tam má člověk jako silnější hlas, může ovlivnit ty věci. Jo, a spíš než pragmatický jedno rozhodnutí, je to pragmatický celý vedení a jítí cestou a řízení jakoby dlouhodobý. Tam se dá postupovat pragmaticky, tam se srdcové moc jako nedá, jako takovýhle intuitivní management, což je něco, co já jakoby k čemu vzlížím, třeba osobně, ale ta pragmatičnost tam je prostě velká složka, toho je tam hodně potřeba. Ale to volby takovýhle nejsou, tam mám ve volbách, ať už parlamentní nebo prezidentský. Mám prostě jeden hlas, miniaturní hlas těch milionů hlasů. A jenom je to jenom je to prostě krátkodobá věc, je to jeden akt, že tam hodím ten lístek a pak už na to nemám vůbec žádný vliv, no tak vůbec žádný. Můžu být jako nějakým způsobem aktivní politicky, občansky a já jim protestovat a psát maily a tohle. Ale prostě tu situaci už pak neovlivní ty 4 roky a 5 let, pokud nejsou předčasné volby. Jo. Takže jakoby tady sice si můžu říkat, že volím pragmaticky. Ale prostě nemám vůbec jako na to vliv, vlastně. To zase by musela, já nevím, velká skupina se domluvit, nebo nevím, jo. A volit stejně, to zase pragmaticky můžou postupovat zase třeba ty kandidáti, dobře, anebo jejich týmy a mít nějaký takovýhle jakoby kampaň na tu zaměřenou. Ale ten volič se bude vždycky rozhodovat, prostě ten jeho hlas je tak slabý, že ten pragmatická volba je stejně jako zbytečná. Jo. A často může ta pragmatická volba víc k tomu, že budu volit právě toho Topolánka. Protože prostě má nějaký šance a tak. A zkušenosti. A pragmaticky nebudu volit Fischera, i když se mi líbí. Protože nemá jakoby šanci získat tolik procent jako ostatní, protože není známý. Jo. Takhle bych se rozhodl, když bych byl třeba pragmatický volič. Ale já si, to je prostě, já už když to říkám, tak se mi to říká blbě, protože já jsem třeba takhle pragmaticky volil. Jo. Nevím, jestli víckrát, ale vzpomenu si na zásadní pragmatickou volbu. Minulou prezidentskou volbu. Nevím, jestli jsem to říkal, asi ne, já jsem v prvním kole jsem volil Zemana totiž. Protože jsem vůbec nechtěl prezidenta Fischera, ten byl tak, toho předtím Fischera, ten aktuálně je super, jo. Ale ten statistik, jo. Protože to byl takový gumák a takový prostě úplně nesympatický a Zeman byl ještě takový jako hodnej, ten byl ten, ty vole, fakt to udělal dobře tu kampaň, to jde jako. Tak jsem si říkal, tak já, že to hodím tomu Zemanovi, že aspoň bude sranda, což teda opravdu je sranda, ale prostě za jakou cenu. A až pak v druhém kole, když ušlo do tujího a šel proti němu ten Schwarzenberg a Zeman vytáhl ty těžký kalibry, ty prostě ty lži a útoky, jo. Tak jsem prostě úplně, jsem toho litoval vlastně, no litoval, já nelitoval ničeho, ale prostě to byla ta pragmatická volba, to mě pěkně poučilo. A proto v těchto volbách prostě budu volit toho Fischera, i když prostě mě je jedno, jaký má průzkumy. Ale vím ty lidi, co zatím stojí, jo, znám jakoby jeho nějak, když to sleduju tu kampaň, jo. A jakoby jsem v okruhu třeba těch podporovatelů, dobrovolníků, tak prostě vidím, jaký to má náboj za sebou. A prostě, protože ten můj hlas je takový malinký, tak já chci volit srdcem, přesně tak, jak, jakoby, jak chci to, co se mi líbí, kdo se mi líbí. To říkal Pavel, nemůžeš volit toho, kdo se ti líbí, ale musíš pragmaticky, jo, nemůžeš srdcem. Ale já chci, protože prostě ta volba je kvůli mě, to není kvůli tomu kandidátovi, protože můj jeden hlas jako nic neznamená vlastně. Ale pro mě znamená, protože jakoby nějak konstituuje ten můj občanský a voličský postoj. A já chci prostě, aby to odpovídalo přesně tomu, jaký teda já jsem. A takhle právě chci volit. A podle mě i tohle vybere
ty nejkvalitnější jako kandidáty, protože to nevolí ty menší zla. Asi. U těch prezidentských voleb to je dobrý, protože tam těch kandidátů máme víc a můžeme si fakt takhle vybrat. Jo. Pak když jsou ty parlamentní volby, kde jsou ty jednotlivé strany a všechny jsou nějakým způsobem blbý, tak ty si asi nezamilujete, takhle jakoby upřímně. A u těch prezidentských voleb to právě jde, proto i mám rád tu přímou volbu prezidenta. Protože tohle umožňuje. Umožňuje mi fakt volit tím srdcem. Jakoby, že můžu si fakt zatožit s nějakým tím kandidátem a ten hlas mu rád na základě tohohle. Já jsem tam měl ještě nějaký argument. A už nevím jaký. Že tohle podle mě stačí. Jo, ta volba srdcem je prostě v tomhletom ohledu je to volba kvůli mě. To je asi to důležitý, jo? Že volím kvůli sobě a ne kvůli tomu svítitěrnému hlasu. Moje pragmatická volba je jako nic neovlivní. Ale samozřejmě volte pragmaticky, protože to vlastně volíte srdcem, když volíte pragmaticky, protože jste pragmatickýho srdce. Jo, a kdo jiný je takovýhle pragmatik až cynik než Pavel Stikurnová. Tak to, tak. Tak ta pragmatická volba je vlastně volba srdcem. Hele, teď tady budu s minutu stát, tak to, a je dobrý zvuk, tak to musím ještě něco říct. Ale už jsem řekl tak nějak všechno. Takže mi určitě napište do komentáře, co si o tom myslíte, koho třeba takhle budete volit, jo, a podle čeho se rozhodujete. Nebo jakoby, co jsou tedy si to ty pragmatické volby, já si jsem to nepojmenoval třeba správně, nepřistoupil jsem k tomu správně, jo, že jsem vypíchnul jenom nějaký věci. Jo. Co když Pavel mluvil o Bitcoinu, tak vypích jen nějaký věci. Ale to nebudu zacházet. Takže napište komentář. A pokud se vám moje vývody líbily, tak hoďte like. A uvidíme se u dalšího videa, já se natočím něco o té zimě, no. Teďka, když tady padá všude ten sníh, tak mě to úplně láká, no. Jo, a co jsem chtěl ještě říct, ještě mám tady 40 vteřin. O víkendu jsem chtěl točit takový jako by speciálek kvůli 400 odběratelům. Což pak jako já jsem měl něco natočeného, nějaký materiály, ale nevyšlo to tak, jak jsem chtěl, jak jsem se na to vykašlal. Jo, protože jsem byl na výjezdu do svého rodného města za kámošema na pařbu. Takže speciál žádný nebude. Ale každopádně, pokud jsem až to dokoukal někdo z těch nových odběratelů, tak tě tady vítám. A vítám všechny nový odběratele a samozřejmě jsem rád i za ty stávající. No spíš na ty, co na mě pravidelně kouká. Já hlavně se mi ten formát líbí, jo, protože já samozřejmě vím, že nejsem dokonalý. No. A říkám ty věci nějaký blbě a vždycky tam mám nějaký dislike. I když nevím od koho, ale od nějakých tichých hejtrů. Takže ty nový tady vítám a ty starý samozřejmě taky. 14 vteřin, tak jo, tak já to startuju. Vy se mějte a užívejte si zasněžený týden. Čau.